Ahoj, já jsem Patrik a vítám vás u klipu 9. Tyhle klipy byly fakt povedený a doporučuji dokoukat do konce, protože toho určitě nebudete litovat. Ještě než začne video, tak bych vás rád poprosil o follow na Twitch, jakož teď máme road to 250 follows a byl bych rád, kdybychom to dali. Když už budete u toho, tak můžete hodit odběr i na YouTube a vám neuniklo žádný nový videjko. By the way, pokud chcete, aby se Toxík objevil na více streamech, napište to dolů do komentů a třeba se tak stane. Dík moc a užijte se videjko. Ne, super, ty super. Mám na vás počkat? Já vás počkám. Jo, počkej. Tak počkej, já tady jdu rovinku a počkám na vás. Okej. Okay. Jo takhle. Jo, už tak čekej, ne? Ne! Kamo, když jsi si to stylnul? Mission failed. Co se tam děje vzadu, pánové? Backflip? No jakoby, tak trochu jsem chtěl Toxíka, že ho pit, tak ne. Pitnout. To takhle, jakoby. Let's go. To teďka musím dát. Počkej, neděláš se prdel, že ty jsi byl přede mnou. Nebo jakoby jsme oba dva přede mnou, před tebou. Ne, kamo. Jak zde, omega low, noob. Ne, prosím, pojďme, klač mod. Klačmo. 5 minutes later. Nechci rušit Patriku a na tu jednu chybu si se dostal na třetí místo. Well, no fucking shit! Hele. Napíše, to není vůbec žádný trest, to se napiješ, než jsi dehydrovaný. No, jenom, že on je to trest, když zapneš stream a už tam exuješ skleničku. Hele, mě napadla blbá věc, co kdyby na ten 12 hodinový streamu, skvěle jak se mnou to napíše někdo v chatu, by si do skrýnky vody nasypal jednu polévkovou lžíci soli. A ani na to. Oh. A musel by se napít. Citron, ocet a citronku, to by bylo taky dobrý. Ale my už to teďka. Jako, ty vole. To, kámo, nevím, jestli úplně jako bych zasuval jako skleničku, no. Jako nějakou malou, za prvního suba možná. Octa. Ne, žádný octat, ty gurmáne. Sůl, vole. Pro ocet je výborný. Kámo, mě reálně tak chutná, třeba v salátu tom okurkovým. Ale za normálního, ne za ty, které máš, já abych řekl pravdu. Abych řekl pravdu, já si vezmu štamprl a naliju si oceť vždycky. No, mtf. Kdo, jsi ty normální? Já jsem normální. Ne. Počkej, pokud prohraju, tak si vezmu sklinku a dám si do ní sůl. A necháš si ležet na stole? Hele, řeknu to takhle, já klidně natočím video na mobil, jak si to prostě do toho sůl dávám. No a jak to piješ? I jak to piju. Okej, fair enough. Když se to prohráš? A pošlu ti to do PMka. No! Do prdele! Ty vole, škoda. Later that same evening. Pojďme kam, ještě jeden rematch. OK. Prostě jak říkám, prostě pokud cipru při tomto roundu. Pokud celý prohráš, tak... Ne, při jednom roundu, pokud prohraju, tak prostě... No, ty si věříš až takhle? Jo, já si věřím až takhle. Pokud prostě teďka spadnu, tak prostě jdu pro sůl, pro sklínku vody a dávám si to tam. A musí to vypínat ex. Hej, pojď Drazix. Počkej, já se rozjedu pořádně, tady udělám drift a takový, že se z toho Drazix posere. Ne! Ne, to prdě! Hola, voda volá! Jdeme tak na já to! Hele, já to jdu natočit i s tím, jak to piju. Zapustím. Ty vole, tam jde vidět můj obličej. Klidně to ukážu na streamě, to nebude vadit. Jo? Okej. Klidně. To se strašně zabíhá. Dobře, tak jo. Máš mé povolení. Takže, dámy a pánové,
toxík a voda se solí. Lžíce sole v tom byla, jo? Polívková. Dvě lžíce polívkový. Dvě? Ty dvě. Posral. Mě je blbě teďka, jakože já bych řekl pravdu. Jo. Víně si to pustí celý. ještě povodný. Trošku soli si to jdu ještě zamíchat. Nice, profesionální barman. Tak, na zdraví. Mohl jsem si dát studenou, že? Kalo, to v tom ještě vidět, kalo. Já jsem si dal studenou, aspoň abych se osvěžil. Ty kravo. Oh. Ježiši Kriste, jsi chudá, kamo. Oh. Kamo, já asi odvolám, ty vole, mě je zle. Kickback, chillin' out, maxin', relaxin'. Summertime with a fantastic kickback. I'ma crack another cold one, barbecue chicken. Brdele, ty vole, to je silný, ty vole.